důsledkem toho, že tam rozmené ze předu, takže to rozbité ze zadu. Díky moc! To jsi jak prdel, ne? Hej, a okamžitě to vyhoď, tacičko, vole. Však to se kuří. To je masťák. Vlastně tam mě to rozhodilo a tak jsem letěl až sem. Trošičku mě bolí hlava. To bude ještě ne, že? Na chviličku. Oh, tak tam je to hardcore. Jak za chviličku, že to není, to není půlka? To tam dávaj. Čus, vítám tě u nového weekly vlogu. Celý víkend jsme netočili. Přitom jsme zažili tolik zajímavých věcí. Ale zapomněl jsem weekly kameru, ale teď se to nestane. Teď ji mám u sebe, budu si ji hlídat a budu vám natáčet, co to půjde. Takže se pokusím teďka, neslibuju, ale vydávat weekly vlogy každý týden. Uvidíme, jak to budeme zvládat. Měl bych si zajít k holiči, podle mě. Pojďme se pát, co se tady teďka děje. Máme krásně pondělí. Ježíši Kriste. Kdo to je? To je Moribundus? Já jsem ho dlouho neviděl právě, tak nevím. Hogofogo. Hogofogo Moribundus. Tady máme Haníka. Čau, ne? Čau. My si dlouho neviděli. Jakože na kameře, myslím. To asi ne. Co kou máme? Kam dáme PMU. V 92 ho máme strčené tady. Tam, ale to samozřejmě Z-ko nejde. A kdyby jsme, a tam bude nějaký panel? Ne, ne. Tak tam dejme to, ne? Já mám taky plán, že by ho naklonil takhle, aby to šlo vidět. No, to asi může být. Jako ono ti to asi ukazuje i na displeji, ale... Jo, jestli to ukazuje na displeji, tak já to schovám. No tak jestli to ukazuje na displeji... Naopak, no a... Tak bych se na to v tom případě no, úplně věděl. A když to dáš, no, no? Jestli to fakt jakože... Já nemusím si ten Mariana. Ne, já bych to tu dal takhle. To PMUčko. Nahoru bych dal přesně ovládací nějaký panel, který si když tak zavřeš. A Haník tady dneska vymýšlel přidělání displeje na vodní pumpu a tlačítka na... Promiň, Hendio. Tlačítka na ovládání auta. Hogofogo! Že co? Hogofogo! Den dobrý! Den dobrý! Paťa z Vyleštěno přišel leštit. Hogofogo. Přišel jsem si tady poleštit takovou modrou tu, jako potvoru. Já za to hned přijdu se podívat. Díš, jak má Paťa to světlko pěkně takové rozmajzle, tam mám nový filtřík. Já myslím, že to uvidu, dojde z tady tohle to fialové, to je úplně k hovnu, ale je to super. Hogofogo, my jedem. No čekám na tebe, Hogofogo. Máme tu už přidělaný jak display. Haník na tom začal pomaličku makat, máme objedné z Ameriky věci. Ty si myslíš, že ten reverzní pedalbox by tam tež nevešel? Já si dopadl ještě dal. To mi neříkej. Pa. Dneska budeme točit unboxing věcí na golfa. Máme tady úplně plnou hromadu věcí z Ready Shopu. Máme toho Zenu 46, protože na ní byl problém s teplotou vody, ale čekáme na díly, teďka řešíme to. Ještě než budeme pokračovat v tomhle videu, chtěl bych ti představit našeho pochoťáka. Čau, Pachota. Čau. Pachota si jel koupit svoji 46. A samozřejmě si nestihl ověřit na kar vertikálu. Co se stalo? Celá zadní naprava seděla znovu, bylo bourané. OK. A byl jsem do toho skoro jednou tolik. OK. Takže vlastně kdyby si to ověřil na kar vertikálu, zjistil by si nějaké další důležitější informace a možná by si cenu skecal, a nebo si na to možná vykašlal. Vykašlal a koupil možná jiné. Ale pokud chceš i ty nějaké nové auto, tak si ho rozhodně kontroluj na kar vertikálu, protože tam dozvíš spoustu důležitých informací, ne jako Pachota. Takže nebuď jako Pachota, kontroluj to na kar vertikálu, protože tam dozvíš počet nějakých kilometrů, jestli auto nebylo bourané a spousty dalších důležitých informací. Zjistíš tam, jestli auto není svapované, jaká tam byla výbava, fotky z bouračky, jestli nebyla jako taxislužba a spousty dalších věcí. Takže pokud chceš, kontroluj link pod tímhle videem a nebuď jako Pachota. Máme tady Hogofogo Paťu. Paťa přijel, tento týden tu má maraton, takže celý týden ho uvidíte. A budeme leštit auta. Pojďte se na S15. Nevím, jestli to je vidět na kameře, ale tady je takový docela pomeranč oproti tomu tady. Tady sice no, je furt... Je to takové šedivé, že ten lak je, to, no. Že ten lak je zaoxidovaný, tak jak se to vyleští, tak se ten lak vyčistí a vypadá to. Jo, že tu je takový šedivý. Aha. A tu je takový čistší. Jo, je to ale... Víš co, ta barva je hluboká strašně. No, takže ho hodně tak letí, tak jako zahraní. A tady to, Paťo, myslíš ty ryhy, že půjdou ještě zachránit nějak? Nebo to je Hogofogo moc? Já se ptám. Ne, to je dost. Je to hodně hluboké, jo? Jo. A úplně si myslím, že to nelakoval nějaký profík. Otázka. Nebo ne, to ne. Spíš jako, že já bych to nebrousil tady na tom, já bych to měl. Okej.
Okay. Ale je to mega hluboké oproti tomu, jak to... Ale dívej, já tady to bude vidět, ty se pohledu, že se stavíš tady. Uh-huh. A budeš se dívat. Aha. Tak tu to je takové šedivé, trošku pošpravané. A tu už je to takové čistší. Jo. Že je to... Jako, že se hlavě, tam je fakt brutální perleť. Že se to fakt jako rozsvítí, ta barva. Že je to šedivé. Je to super. A je to pěkné. Aha. Prostě. A ty, Paťo, umíš i něco s kolama udělat, nebo na takové... Co bys chtěl? Já nevím, jakože přeleští dyňák, nebo... Jako ty límce? No. Jo, to není problém. Jo? To se vlastně normálně vyleští reálně skoro stejně. Buď jsou přímo pastinakovi, kterýma se teda vyleští, že se to oživí. Mhm. A což tady v tom případě to ale je pochromované, to kolo. No, je právě, že to je chrom, no. Jo, to je vlastně nalakované, tak se to přeletí a bude to pěkné. Okay. Okay. Super se to leští, je Prahy kilometrové, tak do toho kopu. Ale můžeme je sundat, jestli chceš, proč budeme dávat nové? Ne, půjdu. Budeme dávat... Takže tady ty budou pryč? Ty plasty. Tyhle. Jo. Jo. Ne, to... Já jsem objednal takovou japonskou značku, ona má vzadu takovou, aj takovou plotvičku, víš? Bude super. Co říkáš na volant? Jo, bomba. McDrive si myslím, že je úplně v pohodě. McDrive? Ne, já myslím na ten design toho volantu, to je zakázkově dělaný, víš? Jo, to vypadá hezky. Je zakázkově dělaný, no. No, tož to chce nějakou peči. Je chtěl by to jenom peči, no, trošičku to přeletět. A co tady s tím jsi schopný něco udělat jako? Tady s tím? Aha. Jako s tím kovem. No. Tak jako to se vyčistí, bude to čistší, no. Co to prostě, to je to špinavé svině. Tak ono hlavně, víš co, tohle auto je fakt jako na výstavku. A já, když se to vyčistí, tak to stejně bude stát pořád takhle. Víš, to by se mohli potom sundat tyhle plíšky a normálně je polakujem. Jo. Nebo je hodím na praškování Peťovi. Víš, jak to bude říkat čistí, že to sundáme rovnou a může se to udělat, ať je to, víš, jak to jsou takové detaily, které tu kasí zbytečně ten vibe toho auta. Jo, takže tak tohle, jak se fakt jako vymije pořádně a vyčistí, na ně pregnou se ty plasty a tak. Tak si pamatujte teďka tenhle pohled a uvidíte to, až to bude hotové. Se nafasoval parťáka tady. Odpadni. To si nějak prdel, ne? Hej, a okamžitě to vyhoď, tacičko, vole. Však to se kuří. To je masťák. Hej, Krištof, jsi chtěl valcovat v autě? Tak já to valcuji normálně. No jasné. To je valcovací auto. No v žádném případě, vole. Hej, to nemůže smrdět jak po důchodcovi z Německa, vole. Je to německé auto? Je. No já vím, ale kdyby, hej. Jestli se dívá můj taťka na výkly, vole, to si prdeli, vole. No, to je jeho láska, chápeš? On v tom nekuřil, no, prodal mi to s tím, že se k tomu budu chovat tak, jak mám. Všechno se to chovat tak, jak mám. No a ty tu valcuješ, vole. Kamošu, víš, kolikrát jsme s tím někde jeli, tak navalcované, vole, víš, než u dílny. Tak, jsme zpátky z vyvažení krabic a přišli nám další krabice. Hej, mohli bychom to uklidit tady na tom stolíku, Hanďo? A mohli bychom to sem všechno vyložit. To je řadička. Co? Máš manžetu, že? Do toho ona. Jo. Ty bude to dobrá manžeta, ale. Hej, to už není to, co to bývalo, ty zvony, ale. Když to byly také pevné gumy, teď je to taky bude. Tak, máme tady ve weekly vlogu krátký unboxing, protože nám došlo pár věcí. Jako první vám ukážu, to se nikomu líbit nebude. To je vončo. Řadička. Je taková vrubkovaná a je dlouhá. Je to od NRG. Tady jsou k tomu redukce, takže to vlastně funguje tak, že vy si tam našroubujete tu redukci, kterou vy potřebujete a našroubujete to tam, kam potřebujete. To máme první věc. Druhou věc jsem si objednal vonítko japonské SPZ-ky. Každopádně tohle je ta nejhlavnější věc celého unboxingu. Je to nádrž, kterou jsme objednali úplně zbytečně. Objednali jsme ji proto, protože jsme chtěli mít všechno na jednom místě a všechno bezpečně, tak jak má být. My máme i v 92, takže ten, co sleduje videa s 92, tak určitě budete vědět. A Nuke samolepky, tak to se nevidíme na dveře. Já si myslím, že teďka na trhu asi není nic lepšího než Nuke, ne? Ta nádrž je dokonala v jedné věci, a to je ta, že... Máte kešteň a všechny čerpadla vevnitř. Věci máte prostě všechno máte v ní a nemusíte řešit prostě kešteň vedle, čerpadla vedle. To znamená, jestli si pamatujete v 92, jak byla nádrž, spleť kabelů, fitinek, věcí, přečerpávačka a další kabely a tak, tak to všechno zmizí díky tomuhle systému. Protože vy všechno, a ještě si to nakonfigurujete tak, jak chcete, a všechno nastrkáte tady dovnitř. Tady je vlastně catch tank, čerpadla, věci, a vy to vlastně dáte místo tohohle míčka, dáte tohle, zapojíte to tam, přivedete k tomu přívod, odvod, a elektřinu. Takže má napravdě pro, že se vám něco povolí, nějaká pětinka, začne vám hořet auto, nebo zbytečně ztrácet výkon, nebo zničit motor. Je to boží. Dokonce jsme tam zvolili variantu dvou čerpadel, a přitom jakože na motor nám bude stačit jedno, ale když se to jedno vysype, tak aby jsme to nemuseli ani do toho vrtat, přepneme na druhé čerpadlo,
a auto pojede dál a můžeme to řešit v klidu na dílně. A budeme ji zapouštět dovnitř? Bude, normálně nahoře. Yes. To je vlastně palivová lišta. Na LSko. Palivová lišta. Všecko je to zpracování, to nebude se bavit o tom zpracování, to je... Jakože to je... Na tom jsou pítinky. To je prostě Ferrari mezi věcma. Vyjdete na race shop a zavoláte třeba Filipovi a on to pomůže nakonfigurovat úplně od A do Z, tak jak vy to potřebujete. To znamená, vy si nakonfigurujete síly čerpadla a všechny věci tak, jak vy chcete. Jo, a je tam dokonce prostě popis, na kolik výkonu to je všechno. Je to super, no. Takže pokud budete chtít, tady máte kontakt na race shop, přímo na Filu. A Filip sám má tuhle nádrž v autě, takže má otestovanou, ví co a jak. A poradí po maximálně. Samozřejmě pořizovací cena je trošičku extrém. Zase já si myslím, není tajná ta cena. Já vím, ale já si myslím, že dobré. Když to sečteš kámo zvlášť z kvalitních čerpadel a věcí, no však jo, tak se dostaneš. Tak se dostaneš okolí o 20 000 míň? No. 30? No, podle mě o cenu toho víčka se dostaneš míň, ne? No, to si úplně nemyslím. Já si myslím, že tam si připlací za značku i a za tu technologii. Ale tak jo, ale kdyby si Vížek neobjednaval to víčko, objednal ty stejné čerpadla, Vížek, protože oni čerpadla sama ta nádrž ATL vlastně vychází strašně moc. Strašně. Jo, když se vezmeš, tak to jsou normálně ty čerpadla. Jasné, zvlášť Vížek. Jasné, ty vole. Já vím, kolik to vyšlo, 3 700 €, něco takového, nebo 4 000 €, něco takového. Ne, 4 000 nemím. No, okolo 3 700 – 800 €. Samozřejmě si říkáte, že ta částka je brutální, protože to je nějakých třeba 80-90 tisíc, něco takového. Ale zkuste si postavit kvalitní palivovou soustavu z pořádných čerpadel, ne z čínských, a z pořádnou nádrží, s pořádným keštěním a se všema věcma, se všema hadicema, teď ti stejně, hadice tě vyjdou nesmysl. Fitinky. 500 jedna minimálně. No, od 150 do 500 máte jednu fitinku. Od 400. Vem si, že to víčko stojí 20 000 na reshopu, jo? Takže když jsi to víčko, tak se třeba na nějakých 70-60 a to kdyby jsi koupil ATL nádrž, tak takže ono to, a čerpadla, tak si... Ono to v konečném výsledku není zas takový rozdíl, když se to vemete. No, je ta částka brutální, ale máte to prostě postavené. Já si myslím, že kdyby jsi koupil ATL nádrž, ty obaly, čerpadla, všechno, catchtangy a blbosti, tak si možná ještě na vyšší částce, kdyby jsi to koupil z kvalitních čerpadel, než tady toto. Hmm. Takže tohle je asi hlavní věc balíku. Co tam máme ještě dál? Tak to jsou různé. To už jsou určitě příslušenství. No, tady jsou nějaké hadice k tomu ještě, čerpadla. Tady máte dokonce hadici přímo jakože na nádrž. Nemusíte... Na levku. No. To znamená v boku na tom malém okýnku bude vyřezaná dírka, v ní budou zapasované tato nálevka, přijdeš přes kanistr, který má propustnou takovou sponu, natankuješ, jdeš dál. Toto by mělo být, co myslím, kulovák. Ukazatel paliva, takže vám to ukazuje i palivo, což je super za mě. A co tam máme dál? Ty jsi objednal nějaké trubky, Hani? Jsou to hliníkové trubky. Jejich na e-shopu spousta průměrů, spousta délek. Je tam všechno, co potřebujete, takže pokud chcete, rozhodně se podívejte a dá se tam koupit prostě po kouskách, takže si tam každý koupí, co potřebuje. Ty jsi to objednával na co, Hanji, tady tyhle? To je na vodu, nemám, 45-90, je tam to strašně moc. Takže tyhle chceš na vodu do Z-ka? Jo. Okay. Tak jo, to je asi z unboxingu úplně všechno, si myslím. Jo, tady jsou ještě doplňky potom. Jo, tam. Tomu, ale jinak je to úplně všecko. Čus, hlasím se s updatem, je večer, právě pro vás natáčíme video se Zetkem, nachystali jsme tu i golfa, kluci jdou teď válcovat a všichni se tu kocháme. Jinak Adam dneska dovezl 90, čus Adam, protože ji vezl na přeladění, protože nám to házelo furt Eger a věci. Každopádně 92 nás zlobila, natočíme s tím nějaké videjko, určitě, ale teďka, ukaž puč, teďka už by to mělo být cajk. Nemáme tam ledvinky, jestli si mohli všimnout. By to mělo být všecko, tak dáme jízdu nějakou krátku. Jo, tak pojď. No, počkej, ale rozsvítil se zase motor. A to je kvůli té váze, že? Kvůli té váze, on už to jede. Odpojil se mi. Vlastně zlobila tady dost věcí, když jsem byl naposledy jezdit, tak nám ale mu padlo to turbo, ale to už je v cajku, ale ten soft byl, tam byly nějaké chyby v tom softu, ono to házelo furt Eger a věci, takže... ADPFko, takže se to teďka doladilo ten soft. Všechny ty chyby. A teďka všechno funguje jak má. Hlavně už to zabírá jak má, protože to turbo táhlo strašně pozdě. Hlavně drželo na čtvrtce šroubku. Jednom. Jo, teďka to funguje. Fakt krásně. Kluci tu smykou s oktávkou a s Fabí, dobré. Jo, taky mikroprostorek. Ale už se to krásně... Trošku to učí. Jo. Už se nám to krásně sbírá.
Předtím se to vůbec nezbíralo a nechtělo to jet. Podle mě teď i trojička pojede. A tady je to malička na trojku. Každopádně my jsme s Martinem byli jezdit, půjdeme dneska s ním zase. A já jsem měl problém za ním jezdit, protože mi to vůbec nechtělo. Jo, odpol to bude, no. Ale je to bez té váhy zdechlejší. Je. Zítra je objednaná, zítra přijde. Takže ju tam zítra hnedka hodím a jel to. Nám se stala totiž jedna věc, a to ta, že všichni říkají, že na dvojité diesle neodchází převodovky. Nám ta převodovka odešla. Už druhá. Teďka. No, a dívej. No. Hej, ta převodovka zase hrčí. Nejsem si s tím úplně jistý, ale možná se vyřešil problém střepáním v 90. A to tak, že Áďa zkusil jet domů s 90, protože měl dneska domů. Zjistil, že se to třepalo, tak podržel to táhlo dole a přestalo se to třepat. Takže jsme tam namontovali zpátky originál řadičku a zlepšilo se to tak o 70-80%, ale podle mě už je ta převodovka chycena. Jsme zjistili, že na IRP, nebo na Dshopu vlastně teda, doporučujou na IRP shifter dávat tvrdé uložení převodovky a motoru. Takže je možné, že se to tím mohlo dojebat. Těžko říct. Nemáme s tím takovou zkušenost zatím, ale nějaká možnost tam je. Takže teď se to vyzkouší a uvidíme, co to bude dělat. Každopádně, hej parto, brutální věc. Klasická žárovka, všichni ji znáte. Já jsem objednal na Dshopu, kluci mi říkají, zkusím, jsou to fotony. Duo LED, Ice White, tato varianta, H7 na 90. Já jsem vůči tomu, teď jsem se ztratil, já jsem vůči tomu byl docela dost skeptický, že to jako, že vymění žárovky a nebude to zase jako nějaký, tady jsem, nějaký brutální rozdíl, ale ty vole, jsem z toho brutálně překvapený, protože to svítí jak dement, úplně brutálním způsobem. Já vám to ukážu a jakože za mě nepochopíte. Škoda, že nemám záběr, jak to svítilo. Jakože já jsem v noci neviděl nic. A teď to svítí, už tak to svítí dobře, ale když dáte dálky. To je hardcore, já to nechápu. Jakože já jsem fakt vůči tomu byl skeptický a tohle je masakr. Ok, dáme si tady u nás kolem garáže ještě takové nějaké bočky. Jako toho shiftru je škoda, protože to bylo boží. Ale musí se to udělat jinak. To se hned se jinak jezdí, ty vole. Ty vole, to je masakr, cože? Já to nechápu. Všiml si, jak jsem slušně vychovaný, jo? Jsem dal i blinker. Světla jsou husté. Aha, palivo. Ti možná ještě zajít natankovat, ne? Ty vole. Hned mě to auto baví, kamo, tisíckrát víc. Už jenom takhle to svítí brutálně moc. Takhle to svítí jak normálně dálky, když si dal. Jo, no, možná ještě víc, kamo, protože to fakt stalo úplně za hovno ty žárovky v tom. Já jsem právě byl z toho dojebány, já jsem si říkal, že si koupím tu ledkovou rampu. Aha. Ale prostě s tímhle vůbec nepotřebuješ. To ne. Asi si nepotřebuješ, nebo, no dobré, ne, pojde. Jinak vítám vás, Martky, ve fitku. Dlouho jsme natočili weekly, ale pořád chodíme, vynechali jsme, teďka s tím lepátkem to bude dvakrát, že? Dvakrát, no, dva, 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 dva
Protože jednou jsem to zajebal já totálně, protože jsme klasicky jezdili ty vole do 5 do rána. A to jsem mu to musel, že to asi fakt nedám. A teďka jedeš v pátek někam ty. Je to v pátek, no. Tak no, jsme jedna 11 pojď. Musím za sponzorem, ale. Ale jinak všechno funguje, všechno šlape. Zkoušíme věci, já to názvu na storíčka docela často. Takže je to fajn. A vlastně v úterky jedeme reflexy, protažení, tak ty věci přesně. A pátky jedeme kruháče větší. Takže furt makáme. My je mega cítit, že od prvního kruháče až po teď, tak když dodělám kruháč, tak se cítím mnohem líp. Teďka na poslední kruháče jsem ještě přetahoval. Jakože na schvál, protože jsem to zvládal. A hej, posledně musím říct, toho šlo trošku to astma. Nevím proč. Bartu, když jsme s Lukem začali, tak když jsem se protahoval, tak jsem se protahoval tak za plamínky možná, že? Tady. Tady? Jo? Kohýmu. Tak jsme začali tady u mojí kérky se protahovat. Tak jsme se posouvali a teďka už bez problémů se takhle chytnu. Mám, cítím trošku tah, ale není to jim to zneho už. A ještě se budeme naučit hlavu ke koleni. To je nepříjemné. Jako z tohohle jsem největší rád, že jsem viděl prostě ten posun, že jsem přišel a prostě udělal jsem to takhle a nemohl jsem víc zvládnout a teďka prostě úplně na pohodu se chytnu a nemám s tím prostě žádný problém. Vlastně jeden vždycky, ty úterky jsou takové víc pohodovější, jeden ty postřehy, průtahy a tak a právě snažíme se už pomaličku posouvat, i když jedem do kříže a potom moje nejméně oblíbené obě ruce na jednou. Jinak dneska mám na daily Evo, takže jedeme myšákem na garáž. Ty kukos, co to tady je? Momentálně Evo vypadá takhle po kreši. Jenom jsem to říkal ve výkli. Myslím si, že jo. Rozbil jsem to, ujelo mi to. Kapota je chycená. Ale kupal jsem to na ježdění, takže mrzí mě to jak svině, ale aspoň víte, že to myslím vážně s tím, že s tím budu jezdit. Čované. Co nám to tu přišlo? Co hadíce na tu 46? OK. Jsi objednal víc rovnou, jo? Jo, už to nechci potom řešit. Tady máte náhled do závodní nádrže. Je tam taková pěna, která tam je proto, aby se to palivo nepřelívalo. Ono vlastně je v tom. Ale to podle mě zmenšuje objem, si myslím, ne? Já vím, že jo, jakože to napije do toho, ale tak musí to zmenšit trošku objem, jo, podle mě. Ale je to proto, aby se to vlastně nepřelívalo. A ještě tam je vlastně catch tank, to je dobře pojištěné. Nebo je to ještě k něčemu ta pěna, podle mě jenom kvůli tomu, aby se to nepřelévalo. Tam chybí jedno čerpadlo. Jak to? No, sice máme dvě hlavní. Tlakové. A jsi si jistý, že to jsou dvě hlavní tlakové? A když nejsou to tak objednalo. Ale nejsou stejné. Jo? Jo. Jakože typem označení jsou stejné. Uh-huh. Jak to, že to jedno je polepené, druhé ne? To nevím. Ale jsou to normálně. Možná je to ze stejné, možná je to nějaké jakoby starší a novější. Víš, jakože 9-3, no tady pod tím je stejné číslo, jsi si jistý? Jo, 9-301 tisíc. Zajímavé. Takže nám chybí jedno čerpadlo. A které? To podávací? Každopádně tady můžete vidět už, jak vypadá sestavený ten systém. Jako celkem oříšek, když tam máš ty dvě čerpadla. Jo? Mm-hmm. No počkej, ty máš konektor jenom v jednom? Ne, nemáš ještě. Jo, má? Nemáš, já už to vidím. My se to točí do výklid, co to je, že? Jo, točili. Mm-hmm. To jste tam viděli všecko, to nemusím ukazovat už teďka. A ty co dneska kutíš na Z-ku? Jak to? Já jsem to. No vyvařila nám 46, protože jak já jsem zajel s Evem a stalo se mi to, co mi stalo, tak Han jel za mnou a aby se nestalo to, že tohle auto políbí ještě Evo, tak Han to hodil taky tak jako do bočku a prodřela se tam expanska, která kapala, my jsme to nevěděli, pak se šlo jezdit, no a začal to vařit, takže se to musí povyměňovat, rovnou se vyškubal i plyn a objednali jsme na to včera, protože jsme ztratili Prahy, jsme na to objednali včera brutální Prahy a přední nárazník. Prahy se zapíšou do historie. Já si myslím, že nikdo je nemá. No rozhodně nikdo nemá. Takže objeli jsme to Prahy z Race Shopu, nárazník, pokud chcete, tady máte slevový kód, kluci už tam mají světla na 46, nárazníky a spousty dalších věcí. Hlavně
tady tyhle věci mají skladem, takže si to objednáte, bum, máte to doma, úplně boží. A doufejme, že to auto je v pohodě. Já v to věřím. Jinak Paťas přijede dneska leštit zase 15. Dneska bych chtěl dokončit a vrhne se tuším na Supru. Je to tady! Juhu! Drží se nám na cestě, ježiši, jak chumeli! Já akorát točím vyklý vlog. To je husto, že sněží, že? Čus, vítám tě u dalšího dne. Jak můžeš vidět, venku už je tma. Jsem dneska, upřímně se přiznávám, moc netočil, protože jsem lítal po schůzkách, řešil jsem miliardu telefonů a nemohl jsem ani tady točit z garáže, protože jsem tu pořádně nebyl, takže se omlouvám. Ale jdeme si to teďka vykompenzovat, protože se jdeme projet. Jdeme se projet, protože venku to vypadá, že na horách bude sněžit. My jsme se rozhodli, že to budeme zkontrolovat. Takže bereme 46. z drift projektu, bereme 90 a zkusíme, co to dá. Doufejme, že tam sněží. Já jsem volal na Bečvu na jednoho areálusky, na Sachovku a říkali, že tam sněží. Takže by to mohlo být dobré. Jsme vyrazili na Hogofogo večeři. Hogofogo! Hogofogo! Koupím světla na E90, kdyby někdo měl. Ale já jsem to hezky vyloup. Hovado, hovado. To není co data. Ty tam jedeš, když nás volej a lup a odletí to. Kamu, čiré světla mám ale teď. No. Ty máš baterku, Krišty? No. Na mobilu baterku? No. Fučíš mi? Ne. Vy chcete pát na Škody. Dobrý, to není tak hrozné. Ježi, já jsem ujebal plameny. Ale to nebylo nic zásadního. To bylo tak hogofogo. No, to bylo taky hogofogo. Mm-hmm.
pár toho hodin mám krátký update, jenom teďka pro auto odtahovkou, protože se tam nejspíš doufejme, jsme tam teďka řízení, což by bylo docela zázrak, protože to auto vyjelo do kopce a kluci říkají, že to vypadalo fakt škaredě, doufám, že tam větší škody nebudou, no. Stane se, je třeba si to vzít po naučení a dát si pozor. Že mi teďka proto jedem, já vám to natočím, trošičku mě bolí hlava, ale není to nic zavratného. Hlavně dával příklady, tak jsem spočítal. Ale ne, nechci si to dělat srandu, ale je to caj. Už jsem dával krátké video do naší crew skupiny na Instagramu a spousta z vás mi psalo, jestli jsem v pohodě, jestli nic nestalo, čeho si moc vážím, že se tak staráte. A nic se nestalo, takže jsou to jenom plechy, není to nic hrozného, dáme to dokupy a jezdíme dál. Teď to jdem naložit, páme se na škody a uvidíme, co se bude. Ještě než se na to vrhneme, se na to pojáme. Ledvinky tam už nebyly, takže to vypadá strašidelně, ale ty tam nebyly. Tady to schytal blatník, což si myslím, že není tak hrozné. A jinak to vypadá celkem fresh, tohle se stalo předtím už. A ty, já jsem nevyjel moc, no jo, to asi jsem vyjel tady nahoru, že? Tak kamo. Jaj, aha. To je kamen? To nevím, co, jo. A to je kamen. A tak vem si, dívej se. Ale kamo, já jsem letěl. Já si dělám ruku do husku do pravého uhlu, no mám. Jako já jsem letěl kamo reálně kolik? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, deset, 12 metrů, no. Ty vole. Vlastně tam mě to rozhodilo a tak jsem letěl až sem a tady mi to zhodilo zpátky. No, jako ten povrch není úplně zledovatelý, není to žádný šlágr, ale stalo se to, no. Co mi si to nastartuje ještě? Jako auto ku podivu, otevři kapotu? Tím, jak je to nové auto, tak to ty vole fakt podrželo, to je masakr. Nic se nestalo, že? To je masakr. Tak mlhovky nejsou, ale tak to jsou maličkosti. To je husté, hej. My jsme říkali, kdybychom tu jeli 306 nebo 46, podle mě, tak je to na padrč. A kapota je trošku zohlá asi, bo to nejde otvírat. Jo, je to tady, to je zasunuté dovnitř, vidíš? A to je maličkost. No, jdem to naložit. Tak, auto máme naložené. Doufáme, že ty škody nejsou nějak extrémně velké. Uvidíme, zítra se na to koukneme. Jedem domů. Dobré ráno, po včerejšku. Všecko je dobré, to je hlavní. A co je, co kýveš hlavu? Jsme ve Zlíně, protože to bude tak rok už, že? Kámo, já si myslím, že jo, že to bylo někdy v lednu. Asi jo, no. Jdem si zase trošku přidělat pár omalovánek s Mariankem. My jsme byli spolu, teďka jdem zase spolu a dneska si budeme dělat, co budeš dělat kolik? Jednu. Dvě? No, jako dvě, ale jednu. Takže? Tam to se jako nedá počítat, ne? Nebo? No, my jsme se teď s Mariankem domluvili, že si každý nakreslíme kérku, o které nebude ten druhý vědět, co tam je. Až do té doby, než to bude vytetované. Tak a potom si to ukážem, takže já jsem říkal Hanovi svůj nápad a jestli to není moc, protože je to docela dost a Han říkal, že v porovnání toho, co mi chce udělat Marian, je to v pohodě, takže mu to udělám. Ale myslím si, že to kamo na video by není. Aspoň ta moje teda. No moje taky ne. Takže uvidíme. Ukaž Marianko, co jsi skeroval teďka. To je kočka. To je kočka. Musíš do toho buchnout. A teďka budeme otetovat konečně to, co jsme chtěli. Takže ty zavřeš oči a já ti to nakreslím. Tak jo. A můžu to zkusit, kdyby se mi to nepovedlo, tak to jde smazat, že? Jasné. Tak je to dobré. Myslím, že se mi to povede na poprvé. Štípe? Ty jo, štípe chci. Já nevím, že to bude publikovatelné ve vlogu, ale... Jo, ukažně ještě tady toho. Jak se snaží, když je na videu. Toto neštípe, tak mozek toto. Dobré. Nedělej. A už to vysoukým lánem, který pomáhá to. Mně ještě napadlo, co tam dodělám. A nebo hoď tu nohu. Tak. Mně ještě napadlo, co tam dopíšu. A few minutes later. Maria, chceš to? Jo, Saska. Opravdu ti to mám vytetovat? Saska. Je to popičí, to nejhezčí kresba, co jsem kdy udělal, Mariane. No, tak to je dost možné volat.
pak udělám ten reveal, ne? Že to můžeš nastříhat. Víš co, jak se to zamaže tou pěnou, pak ukáže se, co tam je. Jako v... to je jedno, to... jako v píči je, Mariane. Rozhodně to je v píči. Jej. Ale já nevím, jestli to není relevantní. Podle mě by se neměl dívat ještě. Ne, ještě ne. Že ne? Podle mě by... Ještě ne, až to bude hotové. No až budu mít já nakreslený já, podle mě by se měl podívat. Jo, jak mu v tom chceš zabránit. Nevím. Tak mi to nakreslíš a pak se podíváš. Mm-hmm. A to... Marian, to je v pohodě. Máš to jenom do konce života. To zvládnu. Hej, ty se směješ z toho, že mám utrpení. Jo. Já jsem chlebe, to zvládnu. Však to zvládám, vidíš. Jo, jo. Já chodím do fitka, já musím být chlap, chlapeš. Tam chodí aj holky. Přestaň. Hlavně holky. Já jsem chtěl to říct, že to zvládá a pak... To zvládám. A pak se zatvářil tak jako... Hele, tvářit se může. To je tvářit fakt. Se tváří každý. To je fakt, dokud tu nebrečí, tak je to v klidu. To je celkem velké. No ne? Počkej, zapíkuj moje barokávě. To nemůže být velké. Ty to taky nemáš velké. To je takhle. No ne, zapomeň, vole. Ne, to... Jsi normální. Ježiši Kriste. To bude ještě než já. Oh, tak tam je to hardcore. Jak za chviličku, že to není ani půlka. To tam dále. No to není ani půlka, vole. Po piči. Vy vydáte sperma, že? Tak pojď. No tak se podívej. To je toho, vole. To se mi líbí. To je dobré. To je dobré, mně se to líbí. Jako takhle, když to nebereš úplně ofenzivně, tak je to dobré. Ale to se mi asi líbí víc. Jako to je vtipné. Ale to je tak, mně se to... Mě bylo opravdu celkem líto. Fakt? Mhm. Jako... Čekal jsem to asi horší. Co? Jo! No tak to je nuda. To je dobré, ale... jako, nevím, co ti na to řeknu, doma neoč. No nic, jsi udělal ještě tu fotku? Měla jsi tu někdy takové dva idioty, nebo neměla? Měla jsem tu už podobné lidi, ale... takový hátku. jako sorry, ale do toho nepřijde. Čus, máme tady další den. Jsme na garáži, přišla nám hromada balíků, takže si je půjdeme rozbalit. Bez tím patek, který lepí gečko. A tady na druhé straně je jeho nový pekač. 46K28. Můžeme si to pak jít projet? Yeah. Tak jo. Ale musíme přejít. Byli jsme za Lukem v garáži vlastně s Blažkem. Já nevím, jestli jsme tam točili včera výklid vlastně. Vlastně netočili, tak na to mě štve, protože my jsme chtěli točit garáž tur. A proto jsme točili výklid. Takže tam pojedeme příští týden točit garáž tur. Tak se máte na co těšit. A omlouvám se tím pádem, že jsem to nic nenatočil. Ale má tam dvě turbo 46, má tam 3, má tam 36 a ty dvě 46 jsou masakr. Takže jdem se pát na balíky, které teďka přišly, když tam už se do nich pustil. Čau Krišty. Čau vám, moji drogi. Jak se máš? Ale jo, je tak. Připadku dobré, ne? Party o víkendu. Tak, máme tady Lipa na golf. Já už jsem objednal i C2 nárazník, ale uvidíme, co bude hezčí. Tohle má obrovskou výhodu v tom, že to tam jedno cvaknete. Ten zadek je takový, ale ten předek je hodně ve stylu našich oblíbených JDM body kitu. Myslím, že by to mohlo fajn. Uvidíme. Každopádně to tam jde jenom nacvaknout a je to plug and play. Plug and play. S klukama z e-shopu jsme začali teďka dost věcí na golfy přidávat. Právě na e-shop, takže to tam když se kupněte, budou tam buď narazníky, jsou tam světla a spousta dalších doplňků. Bude to pořád zvětšovat. Protože máme tu kameru, tak zkusíme tuhle věc, to jsem dostal teďka z e-shop z AHA Profi na test. Je to Hotech Booster, je to na jedno max 2 na startování.
Ale to je powerbanka, je to lampička a funguje to skvěle. Hej, Pesko, má vyběrnou jako baterku úplně. No. Úplně. No. A startoval jsem tady tím dvakrát. No. A každou byly jenom 2%. 2%. Jenom 2%. Jo, mi na to si startoval 92, teď bylo úplně malo. Ale jde, na, počkej, na nějakém autě vypadlo hodně, ale. Vím, že na jednom autě jsem říkal 70%, že to hodně by to vzalo hodně, no. No jo. Tak, Hanžo, chceš to říct ty, protože je to... Ne, ty co naštěl. To je LS7. Ty co naštěl, to je LS7. Jedno. Jo? Tohle je Frema. Vlastně Frema slouží k tomu, že zredukujete mezi motorem a převodovkou to, že tam můžete dát nějakou jinou, bez zkratce. Takže vlastně my na LS-u budeme dávat originál zatím převodovku ze ZK, on to vydrží. Máme v plánu tam čas dát sekvenci, ale to je zatím hudba budoucnosti. Takže díky této věci to budete moc propojit mezi sebou. Tohle je kruh propojení. Jak jsem mluvil o těch golfech, tak kluci dali na Rejšov konzole na sedačky OMP. Tam už máme zpátky sedačku nachystanou a věci, takže můžeme namontovat sedačky nebo tak. Samozřejmě, viděl jsem do golfa, ale to bylo s pojezdama, takže Haník vybral k těm konzolím tyhle Sparko pojezdy, takže vlastně vy si to dáte na pojezdy a můžete s tím to bylo. Protože my jsme zvolili sedačky nové ze štylování, tohle je sedačka do golfička, nové polohovatelná, pak takhle červené linky na sobě, protože ten interiér je červený. Takže jsem vybral tuto sedačku. Takže jenom je sklopná, dá se to jezdit na daily. Oh my god! Došla nám věc, kterou řešíme už několik měsíců, protože jsem propl a špatně jsem to objednal. Ale o tomhle mám točit celo video, protože tohle je velká věc. Je to váha na rozvážení auta. To znamená, od teď jsme schopni si zvážit auto, ale co je podstatné, můžete si zvážit rozvážení auta, nastavit si to rozvážení na ideální variantu. My to zatím neumíme, budeme se to učit. Pokud je tu někdo, kdo má s tím zkušenosti, budeme strašně rádi, že nám poradí, protože si myslím, že to nebude tak jednoduché. No, bude to sranda, budeme o tom točit samostatné video, protože si to rozhodně zaslouží. Ono už teďka dělá i nekabelová verze, to znamená, že nemáš to propojené kabelem, ale máš to elektronicky, ale zase kabelka. No na to jsem mega zvědavý a jsem strašně rád, že jsme do toho šli a jsem strašně rád, že nám s tím Rejšop pomohl, protože ano, i tak specifické věci mají na Rejšopu a já jsem na to brutálně zvědavý. Brutálně. Úplně první video s tím budeme točit asi s Evem, protože na Evu budeme měnit podvozek, no s nádobkama. A budeme se zkoušet rozvážet přímo tam. Jsou k tomu takové pláty obrovské, které vlastně přijou pod kola. No jsem na to zvědavý, mega. Mega jsem na to zvědavý. No a to je všechno. Takže jdeme se parat za Jiříkem a jdeme natačit video s Evem. Tak jdeme se parat ještě nahoru, jak to vypadá. Dáme přepadovku na Jiříka. Čau Jiříku. Ahoj. Jak se máš? Dobré. Co děláš? Jemko, vychystám kameru. Sobě jsem nachystal kameru. OK. Jdeme na Evo. Je to tak. Nové už nabourané. Každopádně máme už zpátky obě kamery. To je pak to má. A to nevadí. Tady jedna, tady druhá. Tak tady to je ta samá. No. Protože nám není pokažené konektory na mikrofony. A... chtěl bych hlavně poděkovat všem na Hero Hero, protože díky partě s Hero Hero jsme schopni teďka objednat, kolik by na dva objektivy? Dva, tři levnější, no. Dva, tři levnější objektivy a asi ty mikrofony budem brát. Bo určitě bych vzal ty mikrofony, to bude DJI top. DJI Mic 2, no. No. Ty dvojky, Mik, tady tomu, tady... jak máš tady k tomu? Ale to není on, ne? To ještě nedonesle, že nevím. Aha, to je tady, co můžeš pát, myslím teda. Velká? Jo, v té velké, aha. Je tam? No, nevidím tu taštičku. Aha, tak ona je v 90. Tak tam musíme pak skočit do 90. No, tak to je na zvedáku. To je na zvedáku teďka, no, takže to je pase, ale pojďme se tam. Protože my si odkládáme penízky z Hero Hero a používáme na tyhle věci, takže bych chtěl všem poděkovat, protože budeme moct koupit vlastně nové objektivy a nějaké filtry a tak a bude to zase úplně jinde. Každopádně večer jdeme jezdit, takže si máte na co těšit. Dám vám trošku backstage tady natáčení, ať víte, jak to funguje. Jsme tady na placku. Je tady krásný prašánek, pod kterým je brutálně moc ledu! A kluži to jak svině. Natačíme teďka ukazku první hodiny dílu Eva, však já tam dojdu, vole. Kurva, prostě vole, je tu led. A krom toho, že tam rozmené ze předu, takže to rozbitej ze zadu. Díky moc! Nevadí. Stane se, je to auto na ježdění, jste říkali, a já to říkám taky. Takže dneska s tím asi jezdit nepůjdu. Budu jezdit asi 46 nebo 90, uvidíme. No vlastně 90 ne, tam jsem si přehodit ramena. Takže 46 se půjdem svést. A zadní narazník není takový problém, ale přední je mega problém, takže uvidíme, jak to vyřešíme. No. Snad se to nějak dá dokupy.
Tak natačíme ještě jižní záběry. Když se točí takové videjka, tak vy z toho máte pěkně zážitek, jak je to prostě pěkně udělané a jak to pěkně navazuje na sebe, ale většinou je to tak, že se to točí právě po takových kouskách a trvá to strašně dlouho a je to takové jízda, takové, no, jako stop. Jízda, chvilku stopka, jízda, chvilku stopka. Válcovací pauza. Jak to jde, Paťovi? Ahoj. Jak to jde? Hej, počkej, ty nejsi moc sladěný, kamo. Mercedes Mikina a BMW, vole, auto. To není hogofogo. To ne, ale víš, a co, dobré? To bomba, ale ty vole, musím prostě trénovat. Najít to jako starší. Tu ručku to chce. Jo, ale víš co, já nemám, víš, že to je to, jak se ti urve ta prdel. A teď prostě to jako držet. A třeba tady, jak je to jako fakt jako úzké ta cesta, ty dva, tak není jako prdel. Ale potom, jak jsme třeba, když jsme to jeli třeba po druhé, po třetí, tak už potom třeba jakože třeba půlku zatačky už jsem jako jel jako pěkně, ale pak vždycky poseru, vole. A tak to kámo, trénink. Tak jak my jsme byli v p***i teďka z toho, jak nás vezl tým Jarisem, víš jak, to prostě... Ale kámo, všimni si, jak on jede a on jenom... ...dono rozhodí a... Ne, jako jo, hej. Hlavně to si řekne, že to uchčí je. Jo, že to nej... To kámo vidí, jak on zašla pro tu brzdu to auto tak a on jenom... Pustil, přidal plyn na to auto, já říkám, co? Ale víš co, já třeba to auto, ty vole, já jsem nikdy v té 46 nejel. Že to je, vole, v reálu poprvé, co v tom sedím a já jsem z toho takový, vole, že... Já si dobré to je, ne? Jo, ale já to fakt tak mám, já si vždycky to auto musím ošahat, pojezdit si s ním nějakou dobu, jako naučit se to, jak to funguje to auto. Tak jasně, tak... A pak už tomu můžu sypat. Že třeba s Verunou jsem ze startu jezdil úplně jak sráč, vole. Jo, že mi předjížděl lidi, jo, přesně. Ale potom jsem jezdil takovou kurlu, vole, že to bylo jako fakt jako nářez. Takže já si myslím, že to je třeba trénovat. Jak mu to jde, Haní? Ale jakože zatím vás mu učím to, ať to na konci driftu neroztancuje. Jakože on to vždycky rozháže, jo? No, potom se mu to roztancuje, tak ho učím tohle aspoň. On do toho sedne a mrt. A já vyčo. Zpátky. Hogo fogo. Jo, jo. No jako. Ale on potřebuje první plácek. Protože on se bojí, víš jak, tam se nebude bát, tak se tam natrénuje a potom... Jo, tak fakt, já mám strach. Hey, já pojedu s tebou na betlíky. Víš jak, z těch jako, z toho okolí té cesty. Že to není prdel. Ty nevíš, co to udělal. A mně se strašně líbí, mně se strašně líbí to řazení, to je boží, vole. Se tam prostě a to je tam nějaký obyč, ne? Jo, to máš určitě. Odesa nebo něco takové. Není Odesa. Tam se díval. Ale to je fakt jako top. A strašně se mi líbí ten cit v tom volantu, to je boží, vole. To je prostě jenom, to je také jako čitelné. Mně se líbí ta úplně ta začátečnická radost, to je bomba. Do not hit my bitch, I'm gonna just hit this little quick.